Dobrý den, jsem Sofia Kordič, pocházím z Chorvatska. Proto vás moc prosím, abyste omluvili moji češtinu, která bohužel není rozhodně dokonalá, ale doufám, že mi budete rozumět. Jsem autorka knížky Hypofýza v exilu, kterou vydalo nakladatelství Argo. A je to knížka, která vypráví o nemoc hezkých věcích, o válce, o emigraci, ale slibuji happy end. Teď vám přečtu odstavec. Když jsem vstoupila do místnosti, obklopila mě absolutní tma. Vycítila jsem Markovu přítomnost, zašustěný peřin posteli. Proč ale 5 odpoledne leží v takové tmě? Sice pracuje po nocích, ale touhle dobou nikdy nespí. Mám jednu smutnou zprávu. Donesl se ke mně tmou jeho hlas. Zatímco jsem stála u dveří jako skamenělá. Proboha, máma, táta, sestra, tvoje máma, tvůj táta. Ne, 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 nic takového. Žádná válka. Umřel Frank Zappa. Ty nejsi normální, do prdele, ty fakt nejsi normální. Vrhla jsem se na postel a vztekle kolem sebe bušila rukama. Zatímco odrážel moje plácení, pořád dokola nakřáplým hlasem opakoval. To ale je smutná zpráva. Víš, jak moc miluji jeho muziku. Strčil mi do ucha jedno sluchátko a zmáčkl play na Walkmanu. The torture never stops. Zatímco mě viskal ve vlasech, zapův hluboký chraplavý hlas odval moje mozkové pohody zpátky na počátek roku 1992 v Dansku k mému opilému telefonátu Markovi uprostřed noci. Když uznali Slovinsko a Chorvatsko, po tom mém excesu parlamentu, mě zpátky v Orchusu přivítal bujarý večírek. Nemuseli mě moc přemlouvat, abych se připojila. Někdy kolem 3 ráno jsem omamena dánským pívem, vytočila Markovo číslo a dobrou půl minutu vzlikala do sluchátka, aniž bych vypustila jediné souvislé slovo. Když vystrašeně vyjmenoval všechny členy naší rodiny, neměl Bělehrady telefony spojený s Chorvatskem, zaječela jsem. Ne, to ne, ale rozpadla se Jugoslávie. Mio, o co ti jde do hajzlu, já tady přece žiju, tak to snad vím, ne? Já jsem se bál, že umřel někdo z rodiny, ty fakt nejsi normální. A bude nás Chorvatsko chtít? Mě jako Srbku, tebe jako zradce. Je to naše země, uklidňoval mě. A já opakovala pořád dokola, dokud mi nedošel kredit na kartě. Jo, to jo, je naše. Ale jsme taky my její. Či je to vlastně vlast? Kdo ji tak může říkat? Hrdina z jednoho románu Šandora Maraj, chudebník při útěku z Maďarska v roce 1948, rozjímal během čekání na převaděče u rakouské hranice s hlavou zaborženou blátě o tom, co vůbec vlast představuje a jestli neexistuje víc druhů. Vychovávali ho v tom, že vlast je vrchnosti. Přes noc se ale vše změnilo a najednou patřila národu. Zatímco tam tak ležel a čichal ke své rodné hroudě, ptal se sám sebe. Co je jeho vlastní vlast? A pokud vůbec existuje, proč ho opustila? Kam se poděla? A na konci bych vám připomněla, že internetové knihkupectví funguje a že máte šanci číst, že zakoupit ty knížky, protože čtení nás spojuje, udělejte radost buď sobě, nebo někomu blízkému. Budou šťastní. Moc vás pozdravuji a štafetu předávám dál. Děkuji.